So you know? Přátelé, my se tu potkáváme po roce! No, je to ty vole vlastně fakt už rok, co jsme byli teďkon aktuálně na ostrově, to je hustý, co? A je to tu znovu. Ty to tam ty vole pěkně prožívají ty vole a trpí tam za nás jiný. No a samozřejmě my to prostě všechno sledujeme. My to sledujeme, protože já jsem předtím neviděl, když jsem šel do naší řady. Vím, tak jsem viděl jeden díl, že jo. Vím. A teďka mě zajímá právě ty různé místa, jestli vlastně kde ten ostrov zhruba může být, že jo, nebo víš ty místa jako jak to vlastně znáš, víš? No. Takže to mě právě dobrý, k tomu se asi potom dostaneme. No. To jsem vlastně bavil s tebou, ještě než jsme jako začali natáčet, tak nebo můžeme rovnou. Tak prostě jsme se teda tady s Martinem domluvili, že vám uděláme takovej tady jako recap vždycky těch dílů, nějak na to zkusíme zareagovat spolu, protože jsme tam samozřejmě oba dva byli dostatečně dlouho a zažili jsme to, takže se vždycky tady o tom pobavíme, řekneme si nějaký zajímavý věci, nějaký události, co se tam staly a nějak to okomentujeme. Takové naše nějaké postřihy asi, co jsme tam možná prožili i my a že se tak vrátíme asi zpátky a třeba nějaký záchvat smíchu nás chytne z nějaké situace. No a právě já bych hnedka reagoval na to vlastně, co jsi ty říkal, že ty místa a takhle, co tam to, tak já teď si změnit jenom ty světla, víš, mám taky lepší ještě tady za náma. Pošli to tam. No, to je jedno. Každopádně, mě zajímá, jestli si myslíš, že ty lidi, co jsou teď vlastně, co jsou teda, jak se to jmenuje, jak se to tak jmenuje? Bohyně. Jo, bohyně a dobyvatele. Tak jestli jsou na stejných jakoby místech toho ostrova, co jsme byli my, nebo jestli jsou trošku někde jinde. Protože ten ostrov je samozřejmě velký, že? Takže oni můžou být trochu někde jinde. Myslím si, že jsou jinde. A myslíš si i, že i ty, co jsou bohyně, že jsou jinde? Nevím. Já mám pocit, ty bohyně, že jsou tam jako co byli lovci. A nebo potom tajnos. Mě teda zatím jakoby u těch prvních, že jo, 2 dílů, co jsem viděl. Jo, tyhle světýlka jsou hezčí. Tak vadí trošku jediná věc, že ty všechny rozhovory působí vlastně tak, jak kdyby byly někde v lese, jak kdyby na Lipně. Že tam nejsou žádné palmy vůbec dookola. Jo, jak když jdou do toho kempíku. Ale vlastně všechny ty rozhovory jsou takové, že na první pohled to působí na mě teďka, že asi to budou podle mě jiné místa. Že to je v takovém jako divnochroští. No. Je pravda, že vlastně ty rozhovory v tom chroští, tam to nepoznávám moc, ale přijde mi opravdu, že když jsem viděl ten ostrov, kde jsou ty holky, tak mě to strašně přišlo podobně, jak tam přesně tam to bylo takový jako hodně u těch lovců, že, nebo potom tajnost, tak tam to bylo takový hodně temný, hodně stromů a přišlo mi to, že to je fakt ten samej, i ten vles vlastně z té pláže dovnitř do toho kempu, jako když tam jdeš, tak mi přišly ty stromy úplně stejně posazený, já jsem to právě sledoval. Ale potom ten samotný, jakoby, to místo, ten plac. Tak ty jsi ten revír měl zmáklý, že? Celé, jo. No dobré, pojďme od začátku možná. Jak to na tebe působí jako celkově, ty jako úplně celý začátek, jak to začalo vlastně, tak Zuzka Hejnová tam jako nakouřila všem. Ta tomu jako dala tak, že jsem si říkal, ty bláho, jako kluci dostali hned první zandávačku vlastně na začátku. Docela sodu, no. A že jo, nedala jim úplně jako že by to bylo ofous. Celkem jako přejela. Ta jim dala dobrou nakladačku a Radko, nevím, no. Radko, já bych si to třeba jako kluk, mě by to hecovalo prostě to být tam co nejdřív. Já bych si to nedovolil, tohle absolutně. No. Jako mě by to, já bych se normálně cítil, přiznám se, jako trapně. Jo. Jako kdybych tam doplaval jako poslední. No. Ještě když je tam ty vole dalších jako půlka holek, že jo. Takže teď je otázka, že on to tam říkal, jestli to bylo v rámci jakoby přesně nějakého jeho tahu, nevím, v čem to mohlo jako působit, že by byl jako slabý. Jakože chtěl zahrát, že není tak silný, aby neupoutal na sebe třeba pozornost. No. Nebo... A pak vlastně byl hned, že jo, potom ten společný duel, co už byli rozdělení, tak tam jel zas bomby. Víš, když jsem to viděl, tak jsem si říkal možná, že to byl nějaký jeho herní tah, anebo ho vyhecovalo to, že museli zvedat ruce, si půjde domů, že jo. Což je hustý, tyjo, na první... Tak ty jsi to zažil. Jo, to jo, ale to bylo nějaký kolem 50. dne. No. Ale takhle na první den to úplně nechceš, no. Na první den a ty vás zvedlo celkem dost jako lidí ruce. Ale to mě třeba zaujalo, to jsme se právě bavili, že zvedlo tolik lidí ruce, protože já se přiznám, a jako mi se to líbí, to je dobrý herní tah, jo. Já se přiznám, že kdybych tam byl já takhle první den, a měl bych jako takhle, tak já bych asi do roku nezvedl, se přiznám. Jakože bych radši, víš,
Já bych taky jako... Asi bych se za první trochu jako bál, abych na sebe úplně tolik neupozorňoval, že chci hnedka někoho vyhodit, jakože jsem hráč velký, to nechceš úplně. A za druhý, asi možná by mi i toho Radka bylo trochu líto, no, nebo já nevím, možná jako... Tak hlavně ti, co s ním strávili nějaký čas na hotelu, že jo, předtím. No, a ty tam spolu trávíš třeba 4-5 dní. A pak ho hned ten den prostě hodíš, čau. Ale jakože na druhou stranu fakt jako hustý, jako klobouk dolů, že do toho ty lidi šli. A myslím si, že jsem viděl, když si pamatuju, tak Aneta Folbergerová byla jedna z prvních, možná úplně první, která tu ruku zvedla. Já si ji totiž pamatuju, to je vtipný, já si ji pamatuju z castingu z minulého roku. Ona byla s náma v top 40, stejně jako Filip, to je ten nejmladší kluk, takový ten namakanej, tak tyhle dva byli v top 40 vlastně úplně v posledním kole castingu a nedostali se. Takže já je znám osobně. A ta Aneta, já si pamatuju, já jsem s ní byl dokonce i v jednom kole jako na castingu, asi v prvním kole nebo ve druhém jsem s ní byl. A ona je taková hodně rázná, hodně taková jako, ona tam i jako sjela nějaký holky na tom castingu, si pamatuju hnedka úplně na první den, jako byla taková jako docela hustá. A takže mě jako vlastně nepřekvapilo, že tu ruku zvedla, víš, že se s tím jako v uvozovkách nestrala a řekla hnedka jako je to hrát, ty vole. Jakože už tam jsem si říkal, ty brďo, bude to hukot a asi, jak my jsme to brali kolikrát nějaké věci jako dovolenkově, tak tam už jsem si říkal, ty brďo, tak teďka tady bude jako dost hustý, no. No, co říkáš na to rozdělení? Kluci, holky. Ty hustý, no. Jakože, hele, já se přiznám, že já jsem čekal, že budou rozdělený jako ty dva kmeny, že rozdělej, protože samozřejmě už jsme tak nějaký indicie měli. Já jsem čekal, že jakoby dají vypky třeba nějak na půl, jako, nebo taky. Že si budou tahat čátky. Přesně tak, já to jsem. Já jsem si, že budou tahat čátky a že budou prostě promixovaný vypky s těma normálníma, ale jako samozřejmě kluci s holkama jako v jednom kmeni. Že prostě udělají prostě, že nebude už jakoby klasický cast jako vypky a nevypky, ale že to prostě promíchají. No ale kluci, holky, to jsem teda nečekal. To já vůbec. A je to jako jako, je to hustý, viď? Jakože ta představa, potom jsem si říkal, že bychom celou dobu byli jen kluci. Vždycky tam je super, když tam vneseš takovou tu ženskou nějakou energii, že jo, prostě někdo vaří nebo něco takového, zajde umejt. A víš, že vlastně jsem si říkal, že to je zvláštní, no a tak musí se s tím poprat. Musí se s tím poprat, tak je to Survivor. Jako takhle, mě osobně, kdybych byl soutěžící, tak se mi to asi moc nelíbí, se přiznám. Na druhou stranu, co s tím uděláš, no, jasně, tak jako ta ženská v uvozovkách, jak říkáš, ruka a vlastně i taková nějaká ta prostě taky ta pro ženské, že jo, prostě víme, jak prostě holky, když jsou pospolu, tak to je hustý, to je otázka času, no. Ale co se nám tu vyplo? Nic? Monitor, jo. Ale jako v dalším souboji, nebo v tom prvním souboji, jak byli už rozdělení, tak jako jsem si říkal, jako hustý, holky hustý. Jakože fyzicky, celkově, tak jsem říkal, jako vyrovnanost s klukama, brutál. Proto oni možná ten cast letos udělali takovej, že i ty holky jsou tam dost jako sportovní. To jo. A aby vlastně jako, možná asi už to věděli, že to bude takhle rozdělený, tak aby jako těm klukům stačili, no. To jako, ale nečekal jsem to, jako, že budou takhle. Takhle, teď se nabízí otázka to, že jaký budou letos ty souboje, že jo? Protože evidentně nemůžou být vůbec o síle, že jo? To by bylo jako... To ne, no, tak ale u nás taky rozhodovala jako... vlastně ta koncovka. Ta koncovka vždycky rozhoduje. Teďka ten první souboj de facto byl taky postavený na nějaké fyzické části a pak byl na skládačce, že? Jo. A na tu skládačku eventuálně se mi zdá, že ty holky dokonce běžely o kapánek později, ne? Nebo já nevím, že to tam bylo, ale skládačku vlastně dali dobře, zandali, že jo? A vlastně i potom když trošku teda přeskočím ten souboj o tu imunitu, tak tam zase taky byl nějaký, jako, že jo, nějaký předávání těch míčků a tohle. A pak na konci stejně se rozhoduje nějaká jakoby šikovnost a tohle tam už je to vyrovnaný, že jo. Takže víme to, my jsme to zažili sami a víme, že to přesně, že ta koncovka je nejdůležitější a ono kolikrát, jestli se k té koncovce dostaneš o 10 vteřin dřív nebo později, nehraje to moc roli, jako stejně se tam to všechno jako vyrovná, takže jako... No, mě teda jako potom mrzelo vlastně, když se ty dva kmeny rozdělili, že jo, kluci dojeli na ostrov, tak ti vůbec ti měli na parku, nestavili žádný přístřešek. A vlastně ten náš první týden byl jenom o tom, že celou dobu pršelo. Že, takže my jsme neměli vlastně ani to křesadlo titánu, vy jste rozdělali hned oheň. A vlastně my jsme ten přístřešek stavili, že jo, bez sekiry, bez mačety, bez ničeho. Tak já si pamatuju, jak jsme rukama, že jo, hrabali prostě díry, že jo, a všechno jsme nějak tak jako různě svazovali. A hlavně si nechtěla, aby večer na tebe, že jo, pršelo. Že ta představa, kdy oni tam byli jak na stage. A vlastně jsem si říkal, kdyby v noci začalo pršet. Tak nic, tak tam budou ležet jak rakvy, takhle jak Mumieva. A to by byla zábava, no. Bylo by to dobrý, no. Já jsem právě čekal, jestli to zase neudělali letos tak, jako jestli v úvozovkách ten
ta produkce, jestli nebudou čekat prostě třeba podle předpovědi počasí na déšť. Jako mně teda přišlo upřímně u nás minulý rok, že se to stalo. Že prostě jako to není náhoda, jako že seš 5 dní na hotelu a najednou jedeš na ostrov a za pár hodin začne chcát. Jako mně to přišlo, jako, že fakt jako věděli, že má být předpověď. Já si myslím, že to fakt jako měli vypočítaný. Ale tak ne, vždycky to asi jde, protože co když tam třeba 14 dní nepršelo v kuse, že? Tak oni by je na tom hotelu nemohli držet jako moc dlouho. Ale škoda, že ten déšť jako nebyl, je taky jako zajímavý ten začátek. Holky, že jo, ty zandaly, ty už tam měli přístřešek, rozdělali oheň. No. Akorát vlastně tam zase nešlo vidět vůbec to, jestli někdo vařil, nebo že nevíš od těch holek. Víš, že jsem čekal, že si říkám, tak jak si to rozeberou teďka, která holka řekne, tak já budu velit v kuchyni, že? To je pravda, A vlastně tam vůbec nebylo ani jestli tu rýži teda vařili. To nevíme moc. Nebo ne, pravda, že tam chybělo pár takových záběrů, víš co, jako o to ohniště, kde by se vařilo, nebo co, ani nevíš, že si ten hrnec, jak ho teda tam položili. Taky jsme se s tím prali, taky jsme se s tím prali, jak to tam vlastně dáme, to je pravda, no, jakým způsobem. Ale jako vařili evidentně, protože pak se tam ptali, Ondra se nám potom ptal tý Denny něco na rýži, ona jako, že jako jedla, ale že to není ono, takže asi evidentně vařili, no. Ale, no, každopádně, jak to třeba teda, jak vnímáš obecně ten cast? Jak to na tebe působí? To asi možná, jak jsou ty holky pospolu, tak se mi teda ze začátku, nebo do teďka možná některé jména motají, že mi přijdou holky taky, strašně podobné. Víš, jakože některé holky přijdou podobné, ale těším se na Zuzku Hejnovou. To teda potom, co tam předvedla, tak se těším, jakože evidentně asi té hře rozumí. Tak čekám, jakoby, že zatím tam je taková tichá voda a vlastně jako těším se, že jako holky by mohly dojít jako daleko letos. A věřím tomu, že snad by mohly teda i vyhrát. A z těch kluků nevím, no, tak víš co, zatím jsme v druhém kole, tak nemůžu říct, kdo by mě úplně, tak ten René třeba mě zaujal tím přesně, že vyhrál hned ten výjezd na tu misi a myslím si, že zvolil jako dobře. Prvně jsem si říkal, hej, mám vzít křesadlo. Víš co, kdyby zavzal tu individuální imunitu, tak ji musí použít stejně do třetího nějak. To by nedávalo smysl, on nebude na ráně, si myslím hnedka. Já bych taky tu imunitu nevzal na jeho místě. A jediné jsem si říkal, jako jestli to křesadlo, ale tak asi tam není taková kosa a stejně jako by jídlo neměli, že jo. No právě, ono jako máš sice křesadlo dobrý, tak máš oheň, trošku se u něj ohřeješ, ale tam taková kosa není, to víme, jenom v noci, tak to stejně ten oheň nemáš, jako, že to. A když nemáš na tom ohni co dělat, k čemu ti je, že jo, takže asi bych to vzal stejně, no, myslím, že zvolil dobře. Dobře. Jo, a oba teda jak ta Anička to byla, no. Anička, tak i René vlastně Ivanka. Ne, Ivanka. Tak oba dva se vlastně přiznali tomu svýmu kmeni, co vyhráli, řekli to na rovinu. Což u nás minulý rok. U nás vlastně rok, to byla Verča a Pirát, že jo? Kteří došli a dobře to zahrál. U nás to Pirát zahrál teda dobře. On mi pak řekl taky, tu polovinu. Ale Verča ji zakopala, ne? Jo, Verča to zakopala a nakecala nám úplně nějaký jako nesmyslný, jako řekla nám nějaký nápovědy k imunitě, a který byly vymyšlený. Teď mi to tam jako luštili, že jo? Já si pamatuju, že něco jako, že čím blíž si k teplu, tím něco takového to bylo, jako že nás naváděla nás buď na oheň, nebo na slunce teď jsme tam seděli na té pláži, říkáme, ty vole, tak to musí být tady někde u té palmy zakopaný prostě, a takhle jsme to víš, a přitom to bylo úplně fejkový, takže jako tak jo, dobře to se hráli jako minulý rok, no. Takže tady ty teda byly jako férový. No jasný, hustý, navíc, že si vzala, že jo, ta Ivanka imunitu a v prvním kole jako prostě hned celá imunita. Já jsem čekal, jako možná, když už, tak to ona mohla zahrát, takže mohla říct, že má polovinu, protože určitě všichni věděli, že minulý rok byly půlky. Akorát ta jedna si jí tam ptala, že jo, a tak ať ji ukáže, takže by stejně musela jako nějak jako jinak zareagovat. Ale vlastně tím se hned, že jo, nějak prozradila, že jí má, že ten terč si na sebe jako vlastně udělala. No a vlastně ta kmenovka, jakože prostě to bylo legendární, ne, na to, že to bylo poprvé. To jo, jako je hustý, že prostě ty holky hnedka zareagovaly na to tak, že hele, Borka má imunitu, tak pojďme jí jako vyhodit, ona ji nepoužije. Víš, jakože fakt se jako takhle dohodli hnedka, pojďme se zbavit buchty, která má imunitu. A to já bych mohl jako poradit s tou imunitou. Tak ty jsi na to profík. Jako. Já bych hned řekl, prostě v žádném případě to nepoužívej, že jo, tu imunitu. Hele, počkej si, najdi ideálně ještě druhou a dojdi s ní do finále. A nebo odvez domů. Ne, je to hustý, jako že vlastně hned první díl, že i ona si řekla, vycítila to nějak tak, že jí má zahrát za sebe.
Víš, že No. za ní chodili a většina říkali, jo, tak budeme psát Denny. Jo, přesně. A vlastně ona ji použila. Jako vochcali vlastně a ona to ale nesežrala a použila ji. To je hustý, jako to je... Já se přiznám, že na jejím místě, protože jako to je těžká role, protože teď si vím, že jakože ta Denny je taková, víme, jaká je, že jo, nenáviděná hodně tohle, takže já na místě kdo to je, Ivanka na místě té Ivanky, já bych tomu možná věřil, že opravdu se ta Denny bude psát, no že řekl, jo, ta Denny je taková, tu každý chce hnedka poslat domů, že jo, víš, a tak bys řekl, jo, tak asi. Já jsem si právě taky říkal, že tomu jako uvěří a to, že ji použila, tak jako hustý, no, akorát pak teda, že do toho provázu si šla Denny, byla vyhlasovaná. Hustý, že trefila vodu. První, že jo, duel, prostě a hned trefila vodu. Mně by se tam teda líbilo furt, kdyby tam graficky prostě bylo na televizi ukázané třeba, nebo takhle grafika, kde je fakt ta krev a kde je ta voda. To je víš, jako, že už ten člověk proto jde a už jsi napjatý s tím, jako, že vnitřně jako divák prostě víš, jo, tak tam byla krev, vzala něco prostě jiného. Aha. Trefila hned vodu. No a pak byl trošku jako vlastně bizárek to, jak si ty lidi vybírala. Díky 2 špalíky. Což jsem zase nechápal, že jako Ondra u nás býval takový jako ráznej, že jsem si říkal, ne, tak teď si vybrala vlastně Natálku. Tak už prostě je to konečný výběr. A ta Natálka vlastně strašně o ní hezky fakt mluvila. Mm-hmm. A říkám si, ty brďo, tak asi to tam fakt ta Denny nenačetla, kteří ti lidi jako ty hlasy mohli psát proti ní. Mm-hmm. A že byly ty hlasy jen 3 a zrovna si vzala fakt tu Natálku, která o ní hezky mluvila. Tak ta se z toho nějak vymluvila. A ta měla úplně jako slzy v očích, mi přišlo, jak úplně, ta z toho byla úplně v šoku, ta Natálka. Jo. No a pak prostě jedním slovem řekla Bára. Tak prostě to jsem jako trochu nechápal, no, že to tohle. No a evidentně prostě ten duel, tak to už je takovej, nechci říct vabank, že jo, tak jako prostě vždycky, musíš do toho dát. Trochu, jo, no. Ale zajímavý souboj, ten se mi docela líbil, mám rád tady ty typy celkem soubojů, musím říct, jakože zajímavý. A ani myslím, že takovýhle nějaký podobný jsme neměli my, ne? Jakože nějaký takovýhle, jakože tam něco takhle. Viděl, no. Vím, že se potom dávali, že byly ještě souboj, kde se třeba v minulých Survivorech, že bylo, že se dávali takhle drželi na laně něco, takhle nějakou platformu a dávali kostky zase na sebe třeba. A my jsme, myslím, že nic takového neměli, kde se takhle dávali. Veď, úplně kostky, nepamatuju si něco, že by takového bylo teda. Ale, no, takže a tam, no, takhle. Pojďme k té Denny ještě. No. Jaký to pro ní musí být pocit, jo? Jakože vem si, že z Bachelora přijde úplně tak, jak přišla, hrozný prostě pro ní a teď, ty vole, jde si napravit reputaci do Survivoru a vypadne jako první, ty vole. To nechceš, ne? To asi ne, akorát vlastně jsem říkal, že mě už ten první díl, co se týče těch duelů nebo tady toho souboje, fakt přišel jako, že se to hraje. Aha. Což jakoby beru tak, že fakt vypadla jako v takové hře. Že se hrálo. Když to u nás jakoby ten začátek byl, že my jsme se třeba rozhodli, no tak napíšem prostě Adélu. Jasně, no. Víš, a běž u nás prostě. To bylo takový, když to tady to bylo do poslední chvíle, že bylo mohla to třeba herní, nějak ovlivnit, že třeba říkala jako, trochu jsem tušila, že můžu jít já, ale na druhou stranu ona měla jenom 3 hlasy jako z 12 lidí, že jo. Takže se hlasovalo 3 proti 8 a ona vypadla prostě se 3 hlasama. Takže si myslím, že to nebylo úplně tak, že by byla hned ze začátku nenáviděná, že jí spoustu jako lidí nemělo rádo, tak napíšeme prostě Denny, jakoby takhle. Byli to 3 lidi, kteří ji napsali. I někdo tam, teď nevím kdo, tak tam někdo o ní mluvil jako hezky, že vlastně, myslím, že ta Natálka nebo někdo, že jo, tak tam říkala vlastně, no, že jako, že jí docela začíná věřit a že si nemyslí, že je tak zlá a to, takže... No a vlastně jako potom co byla, že jo, v tom Bachelorovi, tak jako... Prostě jak do toho měla jít, když na druhou stranu já jako může říct, že taková je. Chápeš, nevíš, že si vlastně v té roli něco hrála, jestli měla nějakou taktiku držet se jakoby v ústraní a nevím, zase byla, že jo, s ženskou partou znovu, Bachelorovi taky byla s ženským a tam dostala prostě bídu, tak si možná říkala, lepší se držet jako někde jako bokem. V ústraní trochu, no. což dělala. Jo. Jako nemůžu říct z těch 2 dílů, že bys řekl, že se tam zachovala to prostě jako kráva. To ne, jako tak byla... A sportovně si myslím, že taky asi na tom není jako úplně, že by špatně, jako že by tomu kmeni jako by nepomohla, jenže, že jo, za ty 2 díly je těžké podle mě ukázat to, že jsi v něčem slabý. Víš, že vlastně vždycky vyřadíš pryč tu slabou nějakého jedince ze začátku, protože chceš vyhrávat ty souboje. No jasně. Ať už o jídlo, tak kmenovku. No ale tady vlastně nebyl úplně extrémně žádný slabý článek. Ty holky vyhrály první jako
souboj a v druhém byli úplně prostě těsně. těsně a nebyl tam žádný slabý článek, že? To si taky, jako ty, musím říct, že ty holky jsou fakt jako nakástovaný, jako dost podobný, takový jako fakt dobrý jako typy sportovní a není tam nikdo, přesně jak říkáš, vyloženě úplně jako byla třeba Lída, že jo, ta byla, to ty neznáš, že jsem to byla taková starší dáma v předchozích ročnících, tak tam bylo jasně na ní vidět, já nevím, ty bylo k 60 možná, nebo já teď nechci urazit, ale prostě starší paní a tak tam to bylo jasně, evidentně, že bude jako to na vyhazov, ale tady to tak není, no, jakože. Ale spíše mi jako v uvozovkách týden je líto v tom, že prostě neměla čas vlastně napravit tu reputaci, ukázat prostě, že třeba není taková, jako byla v tom Bacheloru a teď si myslím, že nevím, jestli, jako jsem zvědavý, jestli bude jako schytávat od lidí hejty na internetu, jakože si budou smát, jakože protože lidi na ní dost, jako když je jakýkoliv, jako samozřejmě příspěvek s ní, tak tam hodně lidí píše právě jako hejty, jakože tak tyhle, jo, ale tak to se vrací k tomu, jako k té jiné reality show. Kdyby měli srovnat jen tohle, tak si myslím, že tady zrovna jako by se nezachovala jako blbě. To určitě Kdyby vzal tuhle jako soutěž, tak mohla v klidu jít prostě dál a mohl vypadnout klidně kdokoliv prostě jakoby jiný, no to že jo. Určitě, no. Jo, ze začátku taky říkali, že ta Samantha, která z nich mi přijde taková nejvýraznější a pamatuješ si, že jo. No, jasně, no. Tak prostě jako říkali, to je všude. Kdo ví, kdo to s ní vydrží a taky mohli hlasovat prostě Samanthu, že? Ta je hodně jako výrazná, no, jakože ta hodně jako furt mluví něco, tam říkali, tohle, no, taková je upovídaná. Ale bude mě bavit, si myslím, že bude dělat v tom já si myslím, že bude trošku, jako, přesně, že bude taková jako vtipná a taková hodně jako výřečná a bude jí všude hodně, no. Takže jako. No a z těch kluků tam chytlo strašně to meditování. Jo. To si nedovedu představit, i když jsme říkali doma, že když na tom ostrově seš, tak tě to stáhne. Jestli to začne dělat polovina lidí, tak si tam prostě sedneš a přidal by ses taky, že jo. Takže jako jsem zas byl takový opatrný, že si říkám, ty co tam blázni dělají. Ale možná, kdyby tam bylo 5 lidí, kteří si takhle sednou, tak už se k ním možná přidáš. Prostě. Nemáš právě. Dělat, jinýho, takže jako to tě vlastně stáhne. Takže kluci zatím meditovali, hráli fotbal. Ale ten míč, teda to musím říct, tyva, jakože to je za mě, pro nás, pro kluky, ty vole, jasně, já jakože to i fotbalista prostě a místo prutu. Ty vole, no jako milionkrát bych bral, jakože ty vole, to je takovej game changer pro mě, že když si představím ty dny, kdy jsme seděli na té pláži celý den a neměli jsme absolutně co dělat. Teď si můžou zahrát fotbal, já bych furt si kopal, ty vole, basket si můžou zahrát, cokoliv, že jo, to je volejbal, bych jsem udělal nějakou prostě provizorní z nějakého dřeva síť, prostě bych si udělal, víš, nebo jako jenom aspoň nějaký jako břevno, že jo, a jet volejbal na té pláži, no ty vole, jako kamaráde. To mi přijde jako naprosto perfektní game changer pro ty kluky, to je bomba, ty vole. A René dostal varhany. A René dostal varhánky. To mi přijde jako ale divné prostě tohle. To je to zvláštní, no. Jako ale proč ne? Chudák Mickey si ty nástroje musel tvořit. To je pravda, ten to musel vyrábět ze dřeva. Ten dostane to. Hry a ten tady možná mu dají za týden bubny. No. A vlastně jsme říkali, že dostali balón, že jo? No. A hned vyhráli s balónem ten souboj. No, jo, to je jako fakt. Příště dostanou, třeba vyhrajou Lanona. A bude souboj s lanem. A potom zase, až vyhrajou ten souboj s lanem, tak tam na konci vyhrajou třeba nějakou kostku velkou a příště bude souboj s kostkou, takže takhle furt budou ty kluci vyhrávat. Takže zase to nevyhraje holka. To je dobrý, ty vade. Ne, takže jako. No ale z kluků, hele, tak já třeba se přiznám, že já se znám osobně jako s Koťákem, znám se s Reném právě a znám se s Filipem, taky právě z castu. No a s Míšou, že? S tím se známe vlastně tak nějak. No vlastně si moc neznáš, víc s Míšou. Viděl jsem se s ním potom. Jo, potom někde. A jako je hustej, no, jestli tam jde, říkal bez žlučníku. No. Tak jako, že má ho vytetovaný prejnovej, ale. Brutal, ty vade. No, jako to si nedovedu představit po tom zážitku, co tam jako vlastně. Jo, jako. Ale já. Popiš to možná. No, ty vole, to bylo hrozný, jakože fakt to bylo, hele, on ležel na zemi, si pamatuju, to tam samozřejmě v té televizi ani nebylo, že jo? On ležel na zemi, ale to bylo třeba, kámo, třeba 3 hodiny, jako bez legrace, 3 hodiny v tom dešti, v té zimě ležel a jenom dělal takhle skučel. Máme zvuky jenom, nemohl mluvit, nic, jenom skučel. Prostě. My jsme reálně mysleli, že umírá, jako, ale bez legrace, mě bylo úplně blbě. Byl posranej kompletně celý. Úplně se zesral, to jako můžu říct, ale prostě, jakože to bylo hrozný, fakt to bylo hrozný. Takže my jsme ho s Filipem táhli, jsme ho, že jo, teď on je samozřejmě trošku jako těžší byl, že jo, tak jsme ho úplně museli zvednout ze země, táhli jsme ho v tom dešti, tam někam prostě k produkci, že jo, aby ho odvezli na té lodi, prostě k doktorovi. A oni hlavně, víš, co byla sranda, že oni, a to asi jako můžu říct, jako to, ale jako dlouho jsme tu produkci přemlouvali,
aby ho vůbec odvezli. Protože oni prostě říkali, že ne, Survivor prostě. To musíte zvládnout. Jasné, ze začátku možná ale si pak myslel, už jako pochopili, že už je to asi vážný. Ze začátku si možná, že člověk myslí, že na tebe hned zareaguje takové to prvotní ten šok, no. Možná něco, víš co, jako přesně tam sníš takového jako jiného, nebo se z vody zesereš. Ale bolí ho břicho trochu, no, právě. Bude dobrý, no. Takže možná ze začátku jako si říkali tohle. No. Jo, no, ale pak jako zjistili, že to bylo fakt jako vážný a bylo to jako hrozný, no. No jsem zvědavý, co bude dál. Koho typuješ dalšího na vypadnutí? To těžký, ne? Třeba to vůbec nevím. Jako vlastně, reálně tam nemáš jako nikoho takového, na koho by si ukázal, řekl, ale tenhle půjde, jako ten je slabý. Jako... Podle mě to bude ale jako, bude to velký game. Já si myslím, že jako, hele, takhle, asi se shodneme na tom. Kouholek určitě to už no vím. To jo, no. Shodneme se na tom, to si myslím, že jsem četl i hodně jako na internetu a takhle, že ten cast, co se týče jakoby tak nějak jako jmen, je možná o něco slabší, než byl za nás, jako náš ročník, že u nás byly hodně výrazný jména. Ornella, Ráchel, Pirát, Mikýř, Ivanka Jirešová, taky hodně známá, že jo, Martin Carev taky, že jo, a tak dále, takže jako bylo tam hodně takových jako výrazných jmen, to tady podle mě teda není, ale myslím si, že možná o to víc to bude jako zajímavý herně. To jo. Že prostě tam přesně nebude. To už jde vidět od prvního dílu. Ty vázy osudu, že jak jsou od začátku hnedka, tak to je prostě bomba a je pravda, že opravdu to jako asi pomůže, no. Takže myslím, že to herně bude zajímavý, že tam bude hodně zvratů a už jenom to, jak to prostě na začátku udělali prostě kámo kluci, holky, tak to je mazec, jako to je. No jsem zvědavý, jestli tam bude nějaký svít, že by třeba aspoň jeden kluk, dva, víš, jak byl, jako že prohodili třeba v půlce. A Ježíš, to by mohlo být, to by bylo dobrý. Třeba jednoho to podle mě bude, no to bude, jasně, že to bude. Hustý, to si myslím, že bude určitě. Bude prý aukce taky zase letos, to jsem viděl nějaký s Ondrou rozhovor a říkal teda, že aukce samozřejmě zase bude, na to je taky taková jako zajímavá věc, na to se těším. Ale jako na vypadnutí ty varon, jako nevím, jako nemám nikoho nějak, koho bych tam typoval úplně. Jako přál bych to příště holkám vyhrát, ať se ukáže, kdo z kluků, jak se to rozmíchá tam. Protože fakt jde vidět, že to budou nejspíš hrát i kluci tam hodně. No, víš, že budou mezi sebou, jako, že to nenechá jen tak. No, asi to taky jako pojede, no. Jako, já doufám, hlavně, že tam teda nebudou právě takový ty nucený odchody, nebo nucený takový ty prostě, že lidi budou chtít domů. A já, kdyby náhodou někdo chtěl odejít, tak by ho poslal a vrátil bych tam Radka z naší řady. S Jackem. Vždycky postupně, prostě, že už je máš odzkoušené. Že ty chceš domů, OK, zpátky jde Radek. A Ráďa by udělal velkolepej normálně návrat. Že by se podkopal. Že by se podkopal a by takhle, že by tam ty vole vykopal metro Dčko, tady odsaď z Prahy až ty do té Dominikány a tam by se normálně vylez z toho písku, ty vole, jak ten krab, úplně, jak to tam kopal, ty vole, u nás. Takže, to jo, no, kde si čuměli. Ale, no každopádně jako zajímavý takový jako začátek. Co tam bylo ještě? Počkej, máme tam ještě něco zajímavého, my jsme se viděli nějaký poznámky, co jsme tam měli. Jo, bohyně a dobyvatele, ještě můžeme okomentovat názvy kmenů, co na to říkáš? Takový čistý, jednoduchý. Debilní. A jen bohyně. Hele, jako já přiznám, že se mi to nelíbí, ale na druhou stranu, pamatuju si, že když jsem slyšel, když nám ještě tehdy prostě jako myslím, že my jsme se to dozvěděli ještě na hotelu, ty názvy našich kmenů, ty tánilovci, tak se mi to taky vůbec nelíbilo. Říkal jsem si, že to je hrozný, to je trapný. A pak jsem si vlastně na to a všichni jsme to říkali, že to je hrozný. A pak jsme si vlastně na to zvykli. Já si myslím, že si asi taky jako zvykneme, ale úplně na první dobro, když jsem to slyšel, říkám, ty vole, kdo to vymýšlel? Jako bohyně dobyvatele. Hlavně jak dostali ty žluté šátky, tak mi to připomnělo úplně sloučení. Tajnost, mě taky úplně tajnost, no. Do toho jsem viděl, že místo batohu mají teda tašky přes rameno. Mají tašky přes rameno. Je tam studna asi, jako kde je voda. Jo, studna, to bylo taky vlastně nový, to je pravda. To bylo celkem jako zajímavý. 2 šátky mají. Jo, a to si myslím, že je docela dobrý. To se mi teda moc líbí, musím říct letos, protože je pravda, že my jsme kolikrát třeba ten šátek, někdo si ho dal, já nevím, takhle někam jako na ruku a nebyl moc vidět. Na tom krku, oni mají podle mě totiž, to je nějaký jiný trošku mi přijde jako šátek, to není taková ta klasická bandana, co jsme měli my. To je ten hokejistický nákrčník. Ten nákrčník normálně, že oni budou hrát hokej, tak aby si neprohřízli normálně bruslí krk. Jo. Takže to je samozřejmě proti tomu, ale podle mě to mají povinný, že to musí mít furt na tom krku. Že to jsem viděl, že mají zatím všichni furt. A tu bandanu klasickou si můžou podle mě už potom dávat kam chtějí, na čelo, na ruku, na nohu. Prostě jeden letní a druhý zimní. Přesně, no.
Takže to se mi třeba líbí, to je jako za mě dobrá inovace. Tohle jsme řešili, individuální imunita ještě. Individuální imunita. Takže to měly holky. Od Aničky Kuličky. Anička jsme říkali, že si rozumí s kuličkama. No. Ta to zahrála dobře. Co mě teda vlastně překvapilo, že vlastně oni tam vlastně drželi ten provaz a pak jim Ondra teda řekl, ať ten provaz pustí. Já nevím, kolik jich tam bylo, ještě asi 5 zbývalo těch holek. Jo. A všechny okamžitě spadly a ona jediná držela. Opravdu jako držela, jakože to nebylo jako, že by spadla mezi posledníma, ale opravdu držela, že to vypadalo, že by tam ještě jako vydržela jako klidně nějakou dobu. Takže zaslouženě za mě jako vyhrála to jako super. To jako dost drželi dlouho, si myslím, i ta Denny právě držela Denny dlouho. Taky nakonec. Zuzka, že jo. Zajímavé. A sami víme, že jak byly tady ty individuální imunity, tak hrálo velkou roli i to počasí, že jo, jakmile začalo fakt brutálně foukat. Tak tady ty věci tě jako rozhazovaly, že? Tě rozhodí, no. Takže hele, a ještě souboj teda potom o tu imunitu, co vyhráli kluci. No. Tak to jsme se vlastně bavili taky, že jsme se shodli, že na konci, jak byla taková ta část, jak tam posílali ten balón na těch dřevech a měli ten balón spustit do těch košů, takže kluci to za mě dělali hrozně blbě, že oni ten balón nechali jako jet a pak to rozevřeli. No měli si ten balón normálně zastavit, že jo, nad tím a pak to jenom takhle otevřít a spadlo by to rovně dolů, že jo. Že takhle to vlastně špatně vypočítáš, protože tam máš ještě nějakou tu trajektorii toho letícího. C na druhou rovná se. C na druhou je to vlastně Pythagorova věta, jo, takže tam vlastně ještě to taky ovlivňoval orel atmosférický. Hodně letěl a fouknul. Fouknul na ten balón a ono to vždycky padlo mimo. Ne, tak to mi přišlo jako, že ale takhle, ono se to vždycky radí, v tu chvíli samozřejmě taky nevíš, že jo, to je jako, ale taky to bylo těsný, že jo, nakonec kluci vyhráli myslím, že takových soubojů bude právě víc, jakoby na těsno na koncovku. Hele, Ondra říkal, co jsem viděl ještě v tom nějakým rozhovoru, tak říkal, že letos teda mnohem méně házení bude a mnohem víc skládaček. Aha. Takže nic pro nás. Nic pro nás. No. My bychom podle mě šli hned domů. My bychom šli hnedka, no. A bude to hodně o imunitách. No, imunity, jo, takže to my jsme úplně... Imunity, málo házení, hodně skládaček a prej jako víc deště. Jsem si, že jako častěji prší. Takže já bych v tomhle ročníku byl úplně nahraný ty taky. Takže jako, no, zajímavý začátek. Budu se těšit na příští týden, no. Klidně dejte do komentu asi vědět, jak vy to nějak jak jako to vidíte. vnímáte. A třeba kdo je váš favorit? No, jako já mám, nechci to teď ještě říkat. Tak pojďme říct třeba na první díl takhle hnedka, kdo je jako tvůj favorit, ať... Já bych to fakt přál holce, jakože myslím si, že z té dnešní řady by si to zasloužila fakt nějaká holka. Minulý rok jsem tak viděl třeba fakt Kiku z těch holek, kterou jako měla v sobě jako takovou všechno průbojnost, sportovně. Ještě eventuálně třeba, když jsem to bral, tak asi bych to přál, když už by byla na konci eventuálně té Janě. Že jsem si říkal i vlastně přesně jako proti nám věkem došla prostě někde daleko, OK. Ale letos prostě ty holky si myslím, že na to mají. Jo. Kdo tam je? Já se přiznám, že ty holky se mi, mě i kluci, zatím jako nevím všechny jména, dost se mi to plete. Ale tak mně třeba přijde zajímavá ta Aneta, no, tak jako tady myslím, že bude ta silná, jak jsem říkal, že se s ní znám, ta... Kotková? Ne, ta Folberger. Aha. Tady já ti ukážu. Tak mě sportovně určitě bude jako bavit Zuzka, že jo, Hejnová. Jo, a Zuzka vlastně, no, tady ta Aneta. Aha. Jo, tak... Deníček matky, no. Tak tam mi přijde, že by mohla být silná. A je pravda, že Zuzka Hejnová vlastně Zuzka je taková, zatím na mě působí strašně milé, jako tak jako vlastně, jak nevím, jak to mám říct, ale jako taková jako příjemná, milá na to, že vlastně jako je to mistryně světa, možná dokonce několikanásobná, jestli se nepletu. Tak jako taková jako... Jako v plavání? Ne, ve skoku na lyžích. No v plavání to minimálně to vypadalo, že má i medaily, ale tak ta je zatím jako velice taková sympatická. Možná i táhl na skutru někdo, víš, na ladě, protože ta je fakt jako převálcovala. Jako jo, to je tam dobře zandala, no. A jinak nevím, kdo je tam ještě takový z těch holek mě baví, no. Tohle to jako holky držím palce. A jo, bylo by to asi takový hezký, ale... Nevím, komu z kluků fakt bych to jako... No tak já to přeju tomu Filipovi 100%, protože se s ním znám a jako i fakt jsme byli celý rok třeba teď jako v kontaktu, ještě vlastně než on vůbec se hlásil do Survivora, tak jsme si jako občas napsali a takhle, takže tomu Filipovi to určitě přeju, no a
A tak říkám, no, znám Koťáka s Renem, tak těm to taky jako asi bych to určitě přál, no. Ale tak to se tak jako všechno vykrystalizuje, no, jako to je těžký takhle na začátku, ale ono samozřejmě, tady ty kluci, kteří jsou taky, že jo, znáš, to jsou výrazný hodně, tak taky budou jakoby terčem, jakoby na druhou stranu, jo, to jako, oni, nechceš být úplně jako výraznej, když ty jsi jako vlastně jenom v kolektivu kluků. Tak ty musíš hodně meditovat. Musíš hodně meditovat. Hodně. Takže jako, no, jako jsem na to no já se hlavně těším, že doufám, že se rozjede i nějaká zábava. Víš, aby tam byly něco takového přesně, co já nevím, tam rozpoutal někdy jsem tam Mickey, nebo víš co, já nevím, něco se dělalo, hrála se nějaká hra, tančilo se, já nevím, Seba zpíval, víš co, nebo něco, že doufám, že do toho vznikne i taková nějaká jako zábavný prvek. Když to je hra, myslím, tak pro toho diváka, že tam zatím nebylo nic takového. Jo, co to si myslím, že určitě jako, už tam byly náznaky vlastně toho meditování, jako že jo, a nějaký takovýhle, já myslím, že tam budou 100%, oni až se budou nudit, tak tam budou vymýšlet kraviny a myslím, že to bude jako zábavný. A samozřejmě taky doufáme, že se samozřejmě vyskytne i nějaká kontroverze, nějaký hádky, to k tomu patří, to tam potřebujeme. A nějaký prostě pořádný jako, no ty kmenovky, aby byly zajímavý hlavně, to je důležitý, no, aby se tam něco dělo, aby byly imunity, aby byly nějaký výhody a takovýhle věci prostě, no. Takže jo, a ještě jedna věc, vrátily se celý imunity vlastně, už nejsou půlky. No tak otázka, jak to bude teď dál? Byla jen ta celá na té misi? Ne, prej jsou všechny celý, už jo, už nebudou vůbec půlky, letos jsou jenom celý. Tak já mám ty poloviny totiž. Ty jsi to odvez a oni právě to nedokázali vyrobit. Takže museli zavést letos celý, no. Jo. Takže dokonce si jednu vzali od Filipa, který si ji přivez domů, že? Takže můj zabavili zpátky. takže letos jsou celý a asi za mě možná lepší ty celý. Jako, aspoň půlky, si to víc bude hrát, nebudeš čekat na to, kdo má ten druhý polovinu. Právě, ty půlky byly, protože jako ne každý dokáže poskládat takhle prostě ty poloviny dohromady. Jako už to bylo takový moc, za mě ty poloviny byly, jako byl to zajímavý nápad, ale bylo to už moc překombinovaný, už to jako fakt jako nešlo dát pořádně dohromady a to ono. Takže jo, to za mě asi taky jako dobrý, no, tak... No nic, budeme se těšit na příští týden, ne? Budeme se těšit na příští týden, to asi všechno, že nic nás nenapadá, co dál tady rozebrat. Tak ten začátek je vždycky takový, samozřejmě tolik se tam toho ještě jako neděje. Těším se, no. Na to, jak jsem to nesledoval, tak teď fakt to vnímám úplně jinak, protože prostě člověk ví, kde minulý rok spal, že kde bydlel. Prostě díváš se na svoji domovinu. To je. Hele, a ještě jedna věc, jak tam natáčejí kolikrát takový ty, sedějí na takovém kmeni, na takový kládě, na pláži a tam natáčejí ty rozhovory, tak já tam vím přesně, kde to je. To bylo fakt jako, já tam vidím i takovou tu prohnutou palmu, víš, za kterou jsme chodili kadit. Takovou u Tajnost, tak na pláži tam byla taková ta prostě zahnutá palma. Cítil jsem to z televize. No. Tam ještě podle mě je zakopaný něco. Ještě možná. Tak ta tam je a to je podle mě tam. To je fakt podle mě tam. Já si myslím, ono je to těžký samozřejmě poznat ten ostrov, protože je to tam strašně podobný všude, že jo, takže ono jako... Hej, Tristoko. Ale my jsme to tam jako procházeli. Kvůli jednomu stromu to poznal zahnuté. Přijde mi to, že to je ono. Ale nevím, možná, že ne. Jasný. Každopádně smrček. Zajímavý, no. Takže, no, tak jo, tak to asi všechno. Tak jo, přátelé, tak se vidíme příští týden. To byl náš první recap s Martym a těšte se na příště a dejte nám třeba do komentářů vědět, kdo je váš favorit, nebo cokoliv, koho tam vnímáte jako pozitivně, koho třeba naopak negativně, kdo si myslíte, že příště vypadne. Kolik snědl zrníček. A tak dále. A kdo je třeba váš favorit na vítězství. Zdarec.